asi, že pospícháte. Ano, mám důležitou schůzku a... Nedokážu, musíš mu to říct. Zdravím. Pro tebe. Ahoj. Naše báječná sestřenice. Jsem tu. Rád tě vidím. Zoe mi toho o tobě hodně vyprávěla. To ano. Chce ti něco říct? Ta advokátka? Ano. Jsem François Debré. Těším. Pane, já už musím Ne, pane. Jsem François. A jsme asi skoro stejně staří, ne? Víš, Matilda je moje milenka. Už 3 měsíce. Ano. To není možné. Počkám venku. Měj se. Já nevěřím na náhody. Takže teď musíte jít pracovat ke mně. To je od vás milé, moc mě to těší, ale já pracuji jinde a už musím jít. Nezaslouží si moc. A jak jste na to přišel? No. Láska v Indii. O 2 roky později. Anne a François vás zvou na svou svatbu 18. září v 15 hodin v Jaipuru, Indie. A Reynoldsovi přijedou nebo ne? Přijedou. A Thierovi? Taky přijedou. Jo. A proč jsi je pozval? No, protože jsem doufal, že nepřijedou. Chápeš to? Co je? Ale tohle. No tak, nech toho. Prosím tě, uhni s tím zadkem. A co sestra? Jo, dokonce jsem jí koupil i letenku. No, díky, jsi skvělý. Řekni, nenapadá tě stejná věc jako mě? Jsem vystresovaný a tak bych s tebou... No co, ty nemyslíš? No. Ne, měl bys myslet na cestu, na obchod, na to, co bude. Ne na to, co bychom mohli dělat. No tak dobře, zase to není až tak špatné. No vidíš, najednou to jde. Tak to shrneme. Za 3 hodiny odlétám do Jaipuru. Dokončím tam ten důležitý kšeft z Indy. No a potom... se vrhnu na přípravu naší svatby. To ne, tvá matka se na nás dívá. To nejde. Nezapomeneš jí? Ale. Hned, jak dostanu povolení k převzetí její urny, přijedu za tebou. I s ní. Chtěl jsem jí o svatebním dni objímat. Strašně moc bych si to přál. Chybí mi. Já vím. Podívej se. Usmívá se. Tak dobře, děkuju, vložíme ji sem. Ale jestli je mrtvá, tak proč ji berete na vaši svatbu? Vždyť nic neuvidí. To víte, žádný muž se neumí odpoutat od své matky. Máte pravdu. Omlouvám se, tudy. Ještě kousek dál. Dobrá, chápu. No ahoj, proč se nás dala sem? Jestli mám umřít, tak v první třídě. No, Betty, jsi tady, díky. Mám tě moc rád. Já taky. Má sestra se letí vdát do Jaipuru, zatleskejte jí. No, to je pro toho tvýho chlapa. Dámy a pánové, vítám vás na palubě letadla. Ale to se nemusím. Přišla jsem kvůli tobě. Necháš nás v letadle umřít jako dřív naše rodiče. Nevyčítám ti to, mám tě ráda. Ty jsi snad namolzit. Včera jsem si trošku dala. Trošku? A vzala jsem si léky. Nebyl to dobrý nápad. Zdřímni si a uklidni se. Uvidíš. Připravíme se na vzlet. Bude to dobré. Vážení cestující. Budu ti věřit. Prosím, můžu nabídnout? Co blázníte? Podívám se. Seš
Slečno, sem nesmíte. Ne, to snad ne. Už tam běžím. Mayday, mayday, tady je let 007. Agnes, odveďte si. Prosím na svá místa. Neudělala jsem to schválně. Moc vás prosím, neříkejte to mé sestře. Víte, ona je totiž kardiak. Tak sedněte si. Připoutejte se a už ani hnout. Co se já děje? Já netuším. Dámy a pánové, přistáváme. Připoutejte se, prosím. Závadě. 100 kilometrů na severovýchod od Jaipuru. Snadná práva pomůže a podaří se nám přistát. Děkuji a zachovejte klid. Vrátím k vámi. Jdem za vámi. Ne ty. Babu, hlajdaň! Babu, hlajdaň! Pokud jde o váš porcelán. Chápu vaši žádost. Ale chcete-li, berte, nechcete, nechte být. My to taky říkáme. Vy jste sice silnější, ale na tohle můj klient jistě nepřistoupí. Takže budete muset jít do Číny. Co to je? Ale budete bez znaleckého posudku a naší záruky. Ale to není možné. To je moje žena, ta je důležitější. Tak co, už jsi tady? Haló? Ach, miláčku. Prosím tě, letadlo mělo poruchu. A my jsme přistáli někde v poušti, no a teď jsme... No, u hotelu Kalvar na Aburot... Nevím, co dál. Přijedu pro tebe. Ale to ne, je 6 hodin ne, cesty. To ne. Za chvíli jede autobus do Jaipuru. Tím nepojedeš, cesta je nebezpečná. Já najdu jiné řešení. Hlavně rychlejší, nechci tu dlouho čekat. Ano. Miluju tě. Dobře. Vybíjí peníze. Prosím. Pardon. A tady si tvůj kufr dorazí. Autobusem, který nás má dovést do Jaipuru. Dobře, aspoň, že jsme to přežili. Pardon. François nám hledá pohodlnější způsob než autobus. On je prostě takový. Noli, are you Mr. François' wife? Ano. Mr. François is treating for your massage. Until you wait, please follow me. Skvělé. Co to říká? Objednal nám masáž na uklidnění. On je prostě skvělý. Oh, to nemá chybu. A ty zákusky, mám takový hlad. Senzace. Díky, François. To je dobré. Hotovo. Je to dobrý. Šš. Slečno? Já? Ano, vy. Thank you. Není zač. Rozumíte mi? Ale ano. Lehněte si. Mám rozlámaná záda kvůli tomu přistávání letadla, jinak to jde. No a ta vaše stojka na hlavě, já ale vážně nechci mít váš nos ve svém zadku. Aha. Takže žádná masáž body pro slečnu. Paní. Škoda. Jdem na to. Sakra. Jo, tady, přesně tady. Dáma je francouzka. Správně. Já, Pařížanka. Jak jste to poznal? Napětí ve svalech, vaše sebevědomí a krátké a břitké odpovědi. A co ještě? No už nic. Máte pěkně stuhlý ruce. A to je normální. Už 2 hodiny vláčím svatební šaty, kufřík a... Tiše. Urna! A je v autobusu! Uklidněte se. Dost, už dost. Dýchejte. Končíme. Jsi
jsi fajn, díky, ale později, musím ji najít. Naschle. Počkej, to nejde. Už tady nikdo není. Vrať se, až budeš chtít. Já jsem tady. Ano, madam. Autobus, kde je autobus? Ten už odjel, madam. Cože? To ne. Chcete taxi, madam? Ne, nechci taxi. Jak si přijete, madam? Super. Tohle to je jako dělat lásku, ale bez lásky. Skvělý. Ty jsi nechala moji urnu v autobusu, že jo? Jo. Potřebuju pomoc, máte auto? Ano, mám. Dobře. Teď pracuj. Vždyť vidíš, že maká. Potřebuji odvést. Zaplatím vám hned. Cože? Mě si ale nikdo nekoupí. No tak snažte se. Řekl jste, že už jste dnes skončil. Ale taky mám svůj život. Tohle to já nemám rád. Takže už je konec masáže. Díky. Francouzsky jsou všechny stejné. To je neuvěřitelné. Mluví hodně nahlas, dávají samé rozkazy a pak do vás vždycky kopnou. Ale snad mi můžete pomoct, prosím. Co? Nehrajte si na Kolumba, tohle území jste nedobyla. Co? Kolumbus byl z Janova a makal pro španělskou královnu. Kašlu na to, jasný? Vydrž. Počkejte na mě! Počkejte na mě! Bezva. Díky. Ne, nechtěla jsem se vás dotknout, omlouvám se vám, ale je to opravdu důležité. Počkejte, zabere vám to pár hodin, ale přes hotel to je na dlouho. To je možný, ale tady to tak chodí. Kolik si vyděláte masážemi? 10 nebo 20 eur? Dám vám 100. Už zase. A prosím vás. Tak co, už máš prachy? Pane bože. Kde jsou prachy? Kde jsou moje prachy? Kdy mi je vrátíš? Moje prachy. To jsou vaši kámoši? Dlužíte jim peníze? Tak kolik? 30 tisíc. Rupií? Takže 30 tisíc rupií, to je 400 eur. Polovinu zaplatím teď a druhou, až budu mít urnu, ano? Dobře. Dobře? Dost. Prachy, zaplatím vám. Tady. Půlka teď a do tří dnů zbytek. To je hodnej strejda. Tak, pomozte mi s kufrem. Prosím tě, letadlo přistálo někde v poušti a chce sem přijet autobusem. Nemohlo by si přivést. Ty jedeš pryč? No tak nic. Měj se. Ano, to je dobré. Jak je? No, už bylo i líp. Snoubenka přijede? Ano. Dostala jsem plnou moc od velvyslanectví oddat vás ve francouzském duchu. Díky. No není zač. Když budeš potřebovat, jsem tady. Já vím. Musí tady být stanoviště autobusu, ne? Já vám ho najdu. No to doufám, jinak se rozvedu ještě dřív, než se vdám. Přijela jste se vdát do země, kde svatba z lásky neexistuje. Jste jak Alenka v říši divu. Vždyť Indie je známá svou spiritualitou. Ale vám zcela očividně chybí. Jsem tady, abych vám pomohl. A jestli se vám to nelíbí, vystupte. Tak mi vraťte těch 200 eur. Za co jim tolik dlužíte? S čím kšeftujete? Máte advokáta? Já jsem masér. Ale někdy se stane, že zajdete dál, že? Otázka citu. Pokud jde o těch 400 eur... Zatím jen o 200. Je potřeba zaplatit benzín a zálohu za riziko. Nestraťte směr, ano? Co máte za problém? No, já jsem ztratila tchým. Tedy urnu s jejím popelem. Počkejte tu na mě. Hlavně nevystupujte z auta. No, jasně. Francová, miláčku, teďka nemůžu mluvit, já jsem totiž na masáži, víš? Zavolám ti. Peníze. Ten je
hezký, ahoj. Počkej. Peníze. Co? Chceš peníze? Tak pojedete nejdřív rovně, potom zahnete doprava a pak se musíte zeptat. Děkuji. Dejte mi taky, prosím. No, tak tady máš. Já chci taky peníze. Teď jeďte rovně a nikam neodbočujte. Děkuji. Není peníze. No tak, musíte pomalu. Dost. Děti, netlačte se. Chci dát trochu peníze. Chcete si koupit dobrý svědomí? Ne. Tak už toho nechte. Ano? Snad se tolik nestalo. Stalo, to stačí. No dobře, děti, tak už dost. My už totiž musíme jet. Na shledanou. Ahoj, ahoj, papa. Už nás nechte. No a co mám teďka dělat? To já nevím, něco. Ne, děti, už dost. Nechte nás projet, ano. Uhněte, pustte nás, slyšíte? Dobrý den, mluvíte anglicky? Ne. Vy taky ne? Ne. Anglicky ne? Ne. Nechte to na mě. Hej, ona zapomněla dnes ráno svou tašku v autobusu s urnou a popelem její tchýně. Aap log gaadi khadi hai usme dekh sakte ho. Ah, tady, tady. Super. Hej, počkej, stůj, to je moje, stůj, dej mi to, počkej, slyšíš, počkej na mě, počkej, dej mi to, a bože, to je moje. Napijte se, je to skvělý. Ne, to já nechci, já už nemůžu, je pryč. Co teď budu dělat? Děti mi odnesli urnu. Ale vy neznáte Françoise. Nikdy mi to neodpustí. To není možné. Crash nahi mira. Bole kali bata aap to pochuga Bilwar market. Říká, že děti to nosí na trh v Bilavaře. Můžeme tam zajet. Opravdu? Jestli chcete. Oh, děkuju. Už jsme tady? Ne, nemám benzín. Tak, jak je to s tou tchýní? No, když matka umírala, François jí slíbil, že bude na jeho svatbě. Ten slib je pro něj důležitý, no a pro mě vlastně taky. A co vy děláte v Indii? Přijel jsem za otcem, ale on brzy zemřel. Zůstal mi schátralý hotel. On byl Francouz nebo Ind? Byl Ind. Ale vy se nechováte jako Ind. Já vím. Matka francouzská, otec Ind. Výsledkem jsem já. Jo, aha. Ale mám dojem, že vás ty masáže nebaví. Ale baví. Chodila jsem na kurzy, znáte reiki? Skvělé, co? Masáže jsou moje práce, to je všechno. François, miláčku. No, konečně. Jsem tak ráda, že tě slyším. Ty jsi na mě zapomněla? Neblázni. Znáš Betty, zamilovala se do maséra, no a já se snažím, aby ho nechala plavat, chápeš? Zlato, ještě jsem nenašel řešení, jak tě dostat do Jaipuru, ale pracuji na tom. A vlastně, měl jsi pravdu. Autobus měl poruchu. A co když pojedu vlakem, to je jistější. Tam není nádraží. Opravdu? To je divné. Špatně jsem to pochopila. No, taky nám ještě nepřivezli kufry a moje svatební šaty jsou tam. Ale co budeš dělat? No, nějak se to zvládne. Neboj se, miláčku. Zavolám ti, až budu mít zavazadla. Měli jsme letět spolu, chybíš mi. Jo, vím. Skonči to. Miluju tě. Děkuji. Miluju tě. Líbám. Co? Moc dlouhé.
já mu poprvé lžu a to nesnáším. Abyste lhala dobře, tak nesmíte lhát moc. Autobus se porouchal, tečka. A ne, že je porouchaný autobus, vás bolí hlava a cesta je ucpaná. Tak no, se to dělá. Vidím, že v tom umíš chodit. Co? Na benzín, prosím. Díky, madam. Ano, jmenuji se Ann. Ravi. Taky jsem nadšená. Ne, to je moje jméno. Jmenuji se Ravi. Ne, taky jo, Ravi. Zase volá Francis? François. Jak chceš, ono je to stejně jedno. To je Betty, úplně jsem na ní zapomněla. Ahoj, Betty. Ahoj, Ann. Jo, to jsem já. Něco jsem provedla. Co jsi zas provedla? Jedeme tam. Nemohla by si mi sehnat vůz s řidičem pro Ann? Budu klidnější, až tady bude. Zavolám na ambasádu, jestli někoho seženou. Ano, omlouvám se. Tak co se zase stalo? Bylo mi horko a smrděly mi šaty, ale tu šálu jsem nešlohla. No a už vůbec ne těmhle chudým Indům, protože tihle nevědí, co s prachama. Říkají, že si tu šálu zničila, že to spraví 100 eur. Cože? Zbláznili se za tohle 100 eur? Ale na výdajích za tvou sestru se nedohodli. Jo, a taky jsme už dávno přetáhli hodinu práce. Co bude s placením? Musíme uzavřít smlouvu. Díky. Jedeme na trh a ty se sklidni, jo? Nehnu se od baru. A víš co? Pojedeš s námi a nehneš se od nás, tak jdem. S tebou je ale těžký život. Souhlasím. Když urnu najdeme do hodiny, tak ještě stihneme ten náš autobus? Jo, buď v klidu, přijede pro vás na náměstí i s kuframa. Tak to je skvělé. Jak ta urna vypadá? Je z porcelánu, asi takhle velká, fialová a s fotkou mojí tkyně, která takhle mává. Už toho nech a jdeme. Jo, jdeme. Lidi tady jsou. Mám strašnou chuť všechny objímat. Nikoho neobjímat, na nic nesahat, jasný? A nedívat se mužům do očí. To je smůla, jsou tak roztomilí. Nech toho, přestaň, budeme se chovat normálně, jdeme. Mně se to moc líbilo. Jděte tudy, tamhle na konci se sejdeme. Dobře, jdeme. Podívej se na tu hezkou krávu, vyfotíme si ji na památku. Tady jsou krávy posvátné. Kašlu na ty zastaralý náboženský nesmysly, trochu změny neuškodí, je to jen kráva. No tak, vyfotíme se s tebou. Jo, usměv? Usmívej se. Postav se sem. Ona mě chce trpnout. Ale no tak, co je? Přestaň, nechyj. Je to jen kráva. Nevidíš, pomoc, že... Pomoc, pomoc! Ublížili posvátnému zvířeti, to jsou... Řekl jsem vám na nic nesahat. Slyšíte, jděte pryč. Nekřičte na nás, slyšíte? Nechte nás, nechte nás být. Na nás, ano. Tak pojď. Utíkejte, běžte, běžte. Ještě! Rychle, rychle! Honem! Honem, honem! Rychle! Sarido! Sarido! Sarido, Mari! Bože, už nemůžu. Tahat za uši posvátnou krávu. Spadli jste z višně, nebo co? Byla to pitomost. To stačí. Ale teď není ta chvíle. Pojďte sem. Dobře, tak jo. Tancujte. Ale takhle tancovat neumíme. A to neumíte ty moderní nesmysly? Skloňte se, nechte zadkem a
mávejte rukama. Přesně tak. Tak jo. Jo. Podívej. A co je? Šš, ne, peníze. Co? Peníze. Peníze. To jsem snad chodící pokladna. Už víc nemám. Výměna? Výměna. Ano. Přece nás nerozhodí nějaká holka. Dej mi to. To snad ne. To přece neudělala. To není pravda. To snad ne. Já se zblázním. Uklidni se. Najdeme nějaké řešení. Jednou, jedinkrát se nedokážeš chovat normálně, pořád jako cvok. Cože? Kdo je to cvok? No, tak já snad půjdu. Ne! Jenom chci připomenout, že autobus nepočká. Dobře, já už nemůžu. Kam šlápneš, tam něco zničíš. Podívej, co jsi zase udělala! Kdo se kvůli tvé svatbě trmácí až na konec světa a riskuje život? Neslyším! A ty mi tady děláš scénu kvůli té váze s popelem? To myslíš vážně? Tak to je. Ty žádlíš, že jo? Co? Že jo? Ty jsi totiž nikdy neudržela chlapa díl než týden. Myslíš, že ti závidím ten tvůj posranej, nudnej život? To snad ne. Toho tvýho dokonalýho a tak nudnýho Francoise. Okamžitě přestaň! Ty mě taháš sebou, protože se beze mě nudíš. Vážně? Bez tebe bych měla svoji urnu, odjela bych autobusem a v klidu bych se vdala, protože já miluju svůj život a Francoise. A ty jsi mi to zničila! Ničím ti život? A kdo se tady může udřít, aby slečně nic nechybělo? Madam. Ne, ještě ne. Ať se snažím, jak chci, nikdy. To není ono. To letadlo je tvá vina. Sakra. Kdybych si nevzala ty pitomý prášky, tak bych nepoblila palubní desku a nebyli bychom tady. Neříkej. Že za to letadlo můžeš taky, ty takový průšvih! To není pravda, jdi ode mě pryč! Ne, to ne, jenom nezačni brečet. Počkej, s tou urnou něco ztratila vymyslíme. Ztratila se tchyni a svatba je za 3 dny. Co mu teďka něco řeknu? Něco vymyslím, ale neplač. Francouzská? Jo. Poprvé v Indii? Jo. Poprvé v Indii. Poprvé v letadle. Poprvé se cítím jako idiot, tak sama, tak ošklivá, všechno. To chápu. Ale Indie nás změní. Prožili jsme spoustu emocí. Dobrý den, prosím, nechte mi vstát.
Kde to jsme? Tady bydlím. Ale proč? Protože všechny hotely v okolí jsou plné, protože za hodinu mám něco důležitého, protože si musíš pořádně odpočinout a dobře se najíst a protože zítra musíme nechat udělat urnu. A zbývá 67 hodin do tvý svatby. Stačí? Co? Jste opravdu laskavý. No, to je jen jedna stránka. Ty a já máme smlouvu. A je třeba trošičku zvýšit částku. Cesta do Jaipuru v tom není zahrnutá. Tak kolik? Dám ti slevu. Nevím. To je příjemné. Jo, to je příjemné. V prvním patří je nějaký polda. Zvedni ruce. To snad ne, co jste ještě provedl? To je jen sranda. Han, to je Javed a Deepika, nájemníci. Nájemníci. Namaste. Myslím, že už 6 měsíců mi nezaplatili, co? Že ano. No jo. Promiň. Ravi, být je mi zima a moje šaty zůstaly v kufru v autobusu. Jo. Akuty! To je vaše kořist? Jo, nejhezčí. Je, ahoj! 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 Takže ty jsi ženatý a máš 2 děti? Moje sestra a její děti. Ale počkej. Co? Ty jsi mi tykala. To není možný, ty jsi nemocná. No jo, máš horečku. Ano. Co? Nehýbej se. Co? Nehýbej. Co? Nehýbej. Co? Co? Počkej, já? Počkej, počkej, co? Počkej, co počkej. Je? Co se děje? Zmizelo to. A co? To tvoje koště v zadku. No skvěle. Hurá! Ty jsi blázen. Dobrý den. Tímhle se osušte. Díky. A nahoře se pak převlékněte. Aha, díky. Půjdeme? Ano, ano, díky. Tady jsou zákusky. Ne, díky, tohle mi stačí. Děkuju. Prosím. No, to je manžel. Ona má manžela? No jo. No, ano, za 3 dny se vdávám v Jaipuru. Je to hezké v Jaipuru? Zatím ještě nevím. Jsem moc ráda, že s tebou budu připravovat svatební hostinu. Nepřeháněj. My dva to bylo. Předtím, než jsi se zbláznil do té skvělé Ann. Na bláznivá léta. Ano, na ně. Jsme tady. Ano. Ne, ty rovi. No tak, pojďme. No, žliš. Sexy přátelé. Děkujeme. Zdravím. Ann, ani bych zdravím tě nepoznal. Zdravím tě. Vypadáš nějak starší. Žertuji. Dobrý den. Nazdar, François. Ahoj. Kde jsi? Máš kufry? Thierovi dorazili v předstihu. Jupi. Špatná síť. Zítra ráno čekám svatební šaty. Zítra večer se pomilujeme. No, ma'am. There is no booking under her name. You're welcome, ma'am. Oh, dobrá. Děkuji. Anne není v hotelu Abu Road. Lituji.
Možná, že je nějaký ten ex na obzoru. Loučí se svobodou. François, jestli opravdu chceš vědět, kde je, tak ti ji najdu ve 2 minutách. Ano. Co ty tam? Hledal jsem tě. Líbí se mi tu. Tady jsem chtěl přístřešek, kde bych dělal masáže. Tamhle? Tamhle místo pro meditaci, nebo... prostě pohodové místo. A tady nahoře svatební byt. S výhledem na město kolem dokola. Luxus. Ano. To byl sen mého otce. Je to vysněný. No jo, moje dědictví. Hotel na spadnutí a platby za nedodělanou práci. A moje sestra, o kterou se musím postarat. To byli věřitelé? No a kdyby jen to. Musíš to tu otevřít, aby se dalo vše do pořádku. No jistě. Když se chce, tak to jde. Snad. Prozatím mám 2 zaměstnání. Ve dne masér, v noci barman. A řidič. A řidič. Víš, přišel jsem sem v domnění, že na mě Indie čeká a chystá mi skvělý osud. A zatím je to tady jako ve Francii. Denně jenom dřu jako mezek. Už musím jít. Půjdu s tebou. To ne. To by se ti nelíbilo, co dělám. No a co, když se ti něco stane? Kdo mi opatří urnu? Díky za důvěru. Ne, myslím, že jsi už pila dost, už to stačí. No tak, pojď sem, pojď sem. Pardon. Víš, ten problém s Betty, to já nechci. Nezačínej zase se svou sestrou, nechci to poslouchat, musím makat. Hned to budem. To je fakt, že je strašně namáhavé plnit sklenice. Jdu tancovat. To bych ti nedoporučoval. Proč? Protože chlapi jsou tady hodně divocí. Ale já se loučím se svobodou. No tak teda ní. A to já zase jdu. Vystupujem. No tak, probuď se. To snad ne. Nejdřív se pere a teď spí. Dělej, nenechám se kvůli tobě vyhodit, když mi spíš v autě. Já vím. To jsem opravdu nechtěla. Fakt. Prosím. Já vím, máš se mnou pořád jenom potíže. Vyhoď mě, když chceš. To já nedokážu, ale rád bych to udělal.
Betty? Haló, Anne? Ano, chtěla bych se omluvit. Omluvit se za tu urnu a díky tobě jsem v autobuse potkala muže svého života. Aha, zase? On je ten pravý, jsem si jistá. Je zábavný, skvělý, je sice bohatý a přesto ho miluji. Jmenuje se Mukesh. Je opravdu moc báječný. Betty, ty jsi pila, kouřila? Máš divný hlas. Ne, jsem u něj, otevřel mi všechny čakry. A bez detailů. Betty, buď opatrná, dobře si to rozmysli, než se zase vrhneš do nějakého velikého maléru. Proč bych měla být v maléru já? Nejsi to náhodou ty? Prosím, nesuď. A otevři svou duši, sestro. Namaste. अरे ये क्या कर रहे हो? इससे कुछ सपना दिखा रहा हूँ। पता है ना पकड़े गए तो क्या होगा? ये चुप करो। भीम बार चपाती बनाने से तो अच्छा है। बेटे, mé velké lásce Zoe. Hezké. Dobrý den. Dobrý den, jak je? Dobře. A tobě? Dobrý den. A je vás tady hodně? My a nájemníci. Jenže nám už měsíce nemůžou zaplatit. A ty? Žiješ sama? Myslíš otec dětí? Ten zmizel, když pochopil, že tady. Bez Raviho bych to vůbec nezvládla. A ty? Já? Zdá se, že máš problémy, ne? Ale ne. Nemám problémy. Jenom nějaké maličkosti. Nemůžete platit nájem, no tak dobrá. To se opravdu může stát každému. Ale tohleto místo potřebuje vaši energii a sílu, aby se to tady proměnilo v ráj na zemi. Hamare mehman ko maaf kijiye, wo angrezi filmy bahut dekhte hain. Je to k smíchu, co jsem řekla? Ne, dobrý. An, je to od tebe milé, co děláš, ale zbytečné. Angry do karadže. Tak, takhle ne, klid. Jsem advokátka a ona má klientka. Vaší vinou byly práce zastaveny. Požadujeme buď zaplacení dlužného nájemného, nebo renovaci hotelu. Jinak ho budou nuceni prodat a vy všichni se ocitnete na ulici. Je vám to jasné? Hamare vakil hone ke nate Ann aapse keh rahi hai ki agle 15 dinon mein hame hamara kiraya mil jana chahiye, nahi to hame ye ghar bechna padega aur aap beghar ho jaoge. Kya? No bravo, ty se specializuješ na vlastnické právo? Ne, vůbec ne, to jsem si vymyslela a vyšlo to. Aha, dobrá. Pro tvou urnu jsem našel nejlepšího řemeslníka. Za dva dny se vdávám, večer musím být v Jaipuru, jede mi vlak? Až budeme mít urnu, odvezu tě k němu. Skvělé. O, Ravi, já tomuhle místu věřím. Ono má duši, má něco do sebe. Když to dokončíš... všichni boháči z celého světa se budou rvát o to, aby tady mohli strávit týden a nechali si masírovat nohy. Za to ručím. A já boháče znám. Mhm. Ale v polovině místnosti není elektrika. To nevadí. Ravi? Ano. Chtěla bych se tě zeptat, kdo je ta dívka na té fotce? Nikdo. Asi je to tajné. Ne. Jmenovala se Zoe.
Já jí moc miloval. Chodili jsme spolu. Já myslel, že je to na celý život. Ale bylo to jinak. Tohle jsme zažili všichni. To ne, tohle to všichni nezažili. Ona mě opustila kvůli jiné... ženské. To je skvělé. Jo, skvělé. Promiň, chci říct, že když byla na ženské, nemohl se nic dělat. Jo. A tak si odjel do Indie zapomenout? Hodí se mi, že tady neexistuje svatba z lásky. Nechci se zamilovat. Svádět, spát, ale nezamilovat. A ty? Já? Vždyť víš, abych se tu vdala. A? A? Poznala jsem ho na stáži, byl to můj šéf. No, tak to je klasika. Ona spí se svým šéfem. Potřebovala si stvořitele? No, tak trochu. Je pravda, že ho obdivuji. Líbí se mi s ním pracovat, žít s ním, být s ním. No... Rozhodli jsme se, že se vezmeme. Měli jsme už datum. Ten den, kdy mě poprvé políbil. Co je? To je skvělý, jako z Hollywoodu. To snad ne. Ano, je to tak. A náhodou se vyskytl velký kšeft v Indii právě v tom termínu. François je velmi pověrčivý. Nechtěl odložit datum. Aha, máte to všechno naplánované. Asi máš pravdu. Vypadá to hloupě. Ale je to velmi příjemné a uklidňující. Chápeš? Ano, tak to asi jo. Ano. Říkal, že to neumí, ale zná někoho, Aha. Kdo by nás mohl zachránit, ale je to 50 kiláků odtud. Potřebuju vědět, jestli stihnu vlak nebo ne. Ten poslední ano. Dobrá, musím si zavolat. Tak jo. Dobrý. François, miláčku, nestihla jsem autobus, který by mě odvezl na vlak. Zlato, měla jsem rezervaci na včerejšek. No ale bohužel mi zaměnili kufry, takže jsem samozřejmě nemohla odjet bez svých svatebních šatů. No a dneska ve vlaku už není místo, to je opravdu vzbláznění. Naštěstí jsem se setkala s veselou bandou Francouzů z banány kolem boku. Taky hrají Scrabble, určitě tě moc pobaví. Já ještě nevím, kdy přijedu, ale... Asi večerním vlakem. Dobře dopadne, uvidíš. Ano, doufám. Zas další lež. Dobrá, můžeme pokračovat. Bude to skvělý obchod. Jenom klid, za chvíli už tam budeme. Od té doby, co jsem tady v Indii, jakoby... Byl jiný čas. Nic nestíhám. Jo? Ještě je něco divné.
A co? François mi nevolá. A on zvedá sluchátko dřív, než vytočíš číslo. Ale ty jsi taky pěkně začala, lžeš? Ztratíš tky? To snad ne, to snad není možný. Ne, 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 ne! Růza! Kruci, můj auťák! Ubohé zvíře! Pane bože, můj auťák! Kašlu na tvůj auťák! To je hrozné! Musíte ji vyndat, chudinko! Jo, musíme ji vyndat! Pomalu, pomalu! Sakra, musíme ji dostat ven! O, to je hrůza! Ne, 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 to ne, to ne, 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 ne! Kruci! Sakra! Jednou bylo něco jenom moje. Já jsem nešlápla na pedál, abych vlítla do toho stáda. To ty, uklidni se. Jo, uznávám. Letadlo přistálo bůh ví kde, urna zůstala v autobusu. To já jsem všechno naplánoval, všechny ty průšvihy. Neboj, zítra se setkáš se svým manželkem a svým naplánovaným životem. Vylesem. No? Pojď. Ne. Pronajal jsem ho na den kvůli tvý urně. Ne, na slona já nikdy nevylezu. Od malička je jenom týrají, vezmou je od matky a bijí je, aby byli poslušní. Tohle nemůžu udělat. Nehýbej se, pomalu. Co? Proč pomalu? Pomalu. Připravená? Teď. A teď co? Hlaď ho po chobotu. Jsi krásný. Ano, takhle, dobře. Tohle mají rádi. Ano, ještě trochu. Ještě trochu. Zvládla to, šikulka. Tak těžké to zase nebylo. No tak, dělám si srandu. Řekni mi, proti velbloudům máš taky něco? Ne. Tak to je fajn. Skvělý. Krásný. Ano. Mé matce by se tu moc líbilo. Hezky o ní vyprávíš. Musel to být někdo výjimečný. Tolik jsem ji chtěla poznat. Moc děkuji za pomoc. Tohle je posvátné místo. Legenda říká, že když se popel vysype sem, člověk se znovu narodí u svých bližních. Jsi báječná. Ale zřejmě nedost. Marie. Jsi milá, upřímná a mám tě rád. Nevím, co se právě teď s Ann děje, ale přesto jí chci dál věřit. Můžem dál? Dík. Iska koji dusra foto bhi hai aap logon ke paas? Máš jinou fotku? No, v mailu ano, ale to nám nepomůže. Mají v mailu. Agar aap dusra foto bhejna chahe, to bhej sakte hain. Facebook par, Twitter par, ya WhatsApp par. Je raha mera Wi-Fi password. Říká, že se nenarodil ve středověku, že má internet jako ostatní a tohle je Wi-Fi kód. Báječné, to je skvělé. Takže mu pošli jinou, jenom to zabere asi trochu víc času. Kolik? Do zítřka. No ale já musím odjet dnes večer do Jaipuru. Řekni mu, že mu zaplatím víc. Peníze to nespraví.
Je to dost práce. Tohle nikdy neskončí. Kam jsou se? Aap logon ko ye kitab achhi lagti hai? Co říká? Ptá se, jestli si tu knihu opravdu pochopila. Ne. Ne. Zádatel by se si, jsi se comic book samatně, že kaisa nehý je. Je to bohat kuch likti je. Jese prém. Říká, že my ze západu myslíme, že je to jen erotická knížka. Ale Kama Sutra je mnohem víc, vypráví o lásce, o životě. He? Opravdu? To jsem netušila. Z Kama Sutra ne. Jivan sáthí ke bárem mi by bohat kuch likha je. Převod si polo. Je to o nalezení zpřízněné duše, ale nejdřív musíš najít sama sebe a my v tom ještě nemáme jasno. Já miluju tyhle česnekové placky. Ale pro lásku to není zrovna nejlepší. Jsi krásná, když jíš česnek. Lásko. Když jsem hledala oblečení v tvém pokoji, našla jsem tohle. Nic si mi neřekl? To je na hraní. Já si rád hraju. To vidím. Ve dne holoubek, v noci sup. To miluju. Halo, An? Tak už jsi v Jaipuru? Ne. Teď se právě koukám na poušť s bílým pískem. Oha, to nezní moc veselé. Já to nechápu. Nikdy jsem se necítila tak volná a zároveň mám v břiše kouli. A pořád chce brečet a brečet. Ty jsi v tom? Ne. Vyspala jsi se s masérem a zamilovala ses? Co blázníš? Já nechci nikoho dalšího ulovit. Betty, prosím, upozorni Francoise, že tam budu až zítra, něco mu namluv. Já už nemůžu dál lhát, už to nezvládnu. Budu tě krýt, ale něco ti řeknu. Dokud nejsi vdaná, nejsi vdaná. Halo? Tak děkuju. Kousek je ubytovna pro turisty. Nebo chceš zůstat tady? Ne. Půjdem tam. Chci se vyspat. Co, tady Betty, neruším tě? Něco se stalo s Ann? Ne, ne. Tak co? Ale nic. Ona přijede až zítra, to je vše. Jak to, že nic? Co je jí? No víš, není jí dobře. To víš, to ta Indie. Vždyť to znáš. No a? Prostě přijedeme zítra, to je všechno. Dnes ráno mi dali její kufr, přivezl ho autobus, který vás měl přivést. Nic ti to neříká. Ty nás podezíráš? No bravo, řekla jsem ti přece, že jí není dobře. To snad není... Vy chlapi, nikdy nic nepochopíte. Haló? Haló? Do prdele. Tak Betty? To snad ne. Betty, jsi tady! Já se postarám o velblouda. Hodnej kluk.
Prosím, dva stany s jedním lůžkem. Sorry, ma'am. There is only one tent left. I'm sorry. Sorry. Víš, v čem je problém? V čem? Má jen jeden volný stan, ale nechce nám ho dát. Tady nemůžeme být. Co? V jednom stanu, když nejsme manželé. Vezmi si stan, budu u velblouda. No. Ne, to nedělej. Já budu spát u velblouda. Ale proč je to jen na jednu noc? Tohle nemůže vyjít. Jdeme. Promiňte, pane, asi jsme si nerozuměli. My dva jsme manželé. What? Ano! Pojď sem. Ano. Vidíte? Honeymoon! Just married? Okay. Surprise, surprise. Come with me. Come. Tak vidíš? To není možné. Come. Come with me. Surprise! Come. Ladoos! Yummy! Good. And surprise for you! Honeymoon style! Don't surprise! Bonne nuit! Je to dobré. To bych mohla jíst pořád. Děkuji. Francouzi? Ano. Na svatební cestě? Ano. 15 let spolu. No, hezky. Statečné. Za autobusem. Povedlo se mu ho dohnat, zastavil ho, nastoupil a políbil mě. A já věděla, že je to muž mého života. Páni, to je hezké. A vy? Já měl na začátku chutí nafackovat. Vážně. No a já jsem se ptala, jestli se dá žít s malým klukem. Vidíte? Pomlouvá mě. Jenom se ptám, jestli je to svatební cesta nebo cesta poslední šance. To snad ne. Nemůžeme to skončit. Nechceme to. I když z toho jde strach. Ano. Je vznětlivá, krásná, inteligentní, citlivá. Nesnáším, když pláče. Když tančí, když se směje, je k pomilování. Krásné.
Něco takového si mi nikdy neřekl. Asi ne, ale miluju tě. Ano. Ravi. Co? Ne, nic. Kdybych já byl Francouz. Ležel bych vedle tebe. Poslouchal, jak dýcháš. Líbal bych tě dlouho. Na tvá ústa, na krk, na prsa. Objímal bych tě, říkal ti, že jsem do tebe blázen. Ne. Dobře, jdu spát k Velbloudovi. Ravi? Ravi? Kde je? Co ty tady děláš? Možná jsem blázen. Jak jsi mě našel? Představ si, že naši přátelé Thierovi mají takový přístroj, který každého vyhledá. Ano. Jsem tak ráda, že jsi mě našel. Pohádala jsem se s Betty a najednou jsem se ocitla tady. Dobře, dobře, tak to máme. Kolik to dělá? No. Neměl jsem čas tam dát popel. Jsi skvělý. Díky. A počkej. Tu máš. Tady. Díky. Ah, maminka. Nebyla ta cesta moc dlouhá? Kdyby tak mohl popel mluvit. Thank you.
just wanted to see you. Oh, you're gonna make me mad. You're gonna make me sad. Where are you? Oh, I just can't feel it right. I just can't sleep at night. I need you. Co je? Dobrý? Ano, dobrý. Usnula jsem. Něco se ti zdálo. Ne, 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 ne. Já půjdu se k tomu. A blok jaká krne. Ale to je on? To je ten pán z obrazu? Miláčku můj, pojď ke mně, líbej mě. Na ústa, na krk, na prsa. Obejmi mě a řekni, že jsi do mě blázen. Chyběla jsi mi. Bál jsem se, že už se nevrátíš. Odpusť mi. Spanikařila jsem. To je Betty. Haló? Zlato? To jsem já. Víš, chtěla bych se tě zeptat na vlastnická práva, protože mě vezou na komisařství v Jaipuru. Jak ve vězení? Chrápe s kuchařem, co se nastěhoval do Maharajova domu? Ona je opravdu cvok. Za prvé, moje sestra není cvok. Za druhé, nemohla vědět, že jí lže. A za třetí, nebude hnít v cele, protože musíme chystat svatbu. Já tě nepoznávám. Nepoznávám tě. Nevím, co se stalo předtím, než se zvrátila, ale... No, ale nic. Nic se nestalo. To je kvůli tvé matce, protože... Ne, ne, ne. Mou matku, prosím tě, do toho laskavě nepleť. Ano. Chceš si mě ještě vzít, nebo ne? Ale jistě. Moc líto, předvečer vaší svatby. Jsem nevin a bylo to jen nedorozumění. Ano, bylo to jen malé nedorozumění. Ano. On je opravdu jinak hodný. To kvůli té soše jeho matky. Uděláme novou. Co všichni mají s těmi svými matkami, co? Já si spíš myslím, že žárlí. Tak, pánové, poprvé co máme mám udělat? Tak báječnou a skvělou holku. Vážně. Oh, lásko. Neodejdu bez svého Mukeše. Tak to ne. Pomozím. Ach, lásko, miluju tě. Sala, pane, do hát, kamara, sále, kde hovat, ajít ho gají. Hej, ajsa kamera.
Mira, pesa, ty ten terek, to bude to doma. Pesahy. आप उसे नीचे भेजने लगे, संभाल के। रवि, máme to. Konečně jsme zavedli elektriku. Ona odjela. Ano. Škoda. Líbila se mi. Už se těším. Uvidíš. Je, ahoj. Můžeš nás představit? Ale ano. Ahoj. Marie, Kema a to je Beth. Ano. Těší mě, ještě se uvidíme. Ano. Ano. Fajn. Ah. Ti Tierovi jsou zlý sen. To máš pravdu. Konečně. Jesse tady. François se o tebe bál. No. Ale s Marie se tady nenudil, že? Je do tebe blázen. Marie? Marie je z konzulátu, znáš ji? Ano, znám ji. Niva! Ahoj, zlato. Jsem ráda, že jsi tu. Tolik jsem tě chtěla vidět ve svatebních šatech. Ale ne. Kruci. Betty, jsem v háji, já nemám... Zbláznila ses? Ty potřebuješ popel, tak dělám popel. Ty jsi cvok, tchyně, přece nesmrděla po cigaretách, tak už toho nech. Ach jo. Dej. Yes, madam. May I help you? Ne. V pořádku. Jsem tak rád, že vás konečně vidím. François si dělal starost. Dojdu ti proto do pokoje. To byla sestra? Mm-hmm. Ano. Tak jsme tady. Uděláme to společně, ano? Jistě. Bude jí dobře. Ano, určitě. Ztratit svatební šaty je docela trapné, ne? Nemáš mi co říct? Ne. Podívej na ty nádherné šaty. Hello. Hello. Mohu pomoci? Ano. Jde o svatbu, mé sestry. Prosím. Krásně. Jo. Hezké. Jo. Ty se mu budou líbit. A nebo radši tyhle? Tak tyhle se mi líbí. A červená to je barva. Svatební, já. Ne, já sama. Ty si pořídím na svou svatbu. Nechte toho. No tak. Vezmeš si podvodníka? Není podvodník, je to chlap. Co se ke mně choval jako k princezně, jen neměl prostředky. Jistě. Je mi fuk, že nemá prachy. Je fajn. Nevím, co budeme dělat zítra, ale vím, že budeme šťastní. A k lásce nic víc nepotřebujeme. To přece úplně stačí ke štěstí. No jo. Tak,
Vezmeš si je nebo ne? Já nevím. Máte ještě jiné? Ona neví. Jistě. Díky. Nemáš mi co říct? Neřekneš mi o Ravim? Ne, nic nebylo. Ano, sice nic nebylo, ale zamilovala jsi se do jiného chlapa. Musíš se rychle obléct, už je pozdě. Co je ti? Co se děje? Aha, chápu. Máš pravdu. Jako vždycky. Nemůžu zapomenout. Ty 3 dny s ním byly jako krásný sen. Holčičko. Tak. Zvládnu to. Obleču se. A vrátím se do reality. A ty to vážně chceš? Vážně? Ano. Vážně? Ano. Jdu se obléknout. Přátelé, kolegové, příbuzní, sešli jsme se tu, abychom oslavili sňatek Anne a Françoise. A já bych vám chtěla říct, že... Dost. François, přísaháme si věrnost na celý život. A já ti byla věrná. Bravo! Do toho, děvče, zbav se toho. Anne, prosím, přestaň. Já jsem nikdy nesněla o svatbě na konci světa s oddávající, která před tebou slintá. A nechtěla jsem zvát Thierovi a doufat, že třeba nepřijedou. Já vím, ty jsi takový, proto jsem tě milovala. Ale teď to nedokážu. Ještě něco ti musím říct. Urna tvé matky nebyla pravá. Ta pravá se rozbila. Nechala jsem udělat jinou.
Tvá matka odpočívá na trhu v Bilavaře. Mezi Indy a prodavači všeho možného. Tam, kde to kypí životem. François. Já ti teď neslíbím, že tě budu milovat po celý svůj život. To nemůžu. Zasloužíme si něco lepšího. Přinesl jsem šaty. Děkuju. Ty máš už jiné. Sluší ti to. Díky. Chci ti poděkovat. Za všechno. Za naději. Za sílu. A taky se chci rozloučit, protože jsme na to neměli čas. Naschledanou. Rozhodla jsem se, že se nevdám. Spletla jsem se. Teď se tě musím zeptat, jinak bych mohl litovat po celý život. Chceš si mě vzít? Ne. Nechci si tě vzít. Ale chci se s tebou milovat. A vést s tebou hotel a tančit s tebou. A další věc. V českém znění Terezie Taveriová, Petr Neskusil, Klára Sochorová, Petr Gelnar, Michal Holán, Bohdan Tůma, Ivo Novák, Martina Kechnerová, Martin Hruška, Pavel Vondra, Kristýna Skružná, Ludvík Král, Jiří Keller, Viktor Vích, Karolína Křišťálová a další. Překlad Dagmar Němcová. Zvuk Jiří Bartoš. Dialogy Lenka Tůmová. Produkce Tereza Houžvicová, vedoucí výrobního štábu Leo Šlanči, režie Marek Tomažič.
České znění pro SPI International vyrobila Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group, v roce 2018.